Já jsem ale blíž. Protože mám menší koule. Tak si objednej nový, větší. Kupuju. Petanque. Oli, chci větší. No, tyhle jsou pěkný. A říkají, že když bude něco špatně, vrátí peníze i poštovný. Peníze i... Do konce roku pokryjeme turbo internetem 93% populace. Dnes v Ratměřicích, zítra u vás. Vodafone. Jsou děraví.